Tak Heidi, jak budeš trávit Vánoce, protože vím, že před Vánoci máš vždycky schon, tak jak budou ty svátky? Ty máš taky schon, my to známe. Ano, končím 22. 23. rychle koupím kapra, udělám salát, 24. to sním, pak budu spát. 27. už zase zpívám, 28. taky a pak odlítám pryč. Na dovolenou. No, chvilku si jakože do tepla. Ani ne tak do tepla, ale spíš jako nabrat trošku té sluneční energie, jako neletíme daleko, letíme jenom na Kanárské ostrovy, ale po tom zhonu pracovním se zase potřebuje nadýchnout na ten další pracovní zhon. Tak poprosím sluncem, protože to je krásná zpráva, že jedeš na dovolenou, ano. Teď ještě jedna věc. Dneska se budou zpívat koledy, tak jestli všechny umíš koledy, protože ty budeš hlavní pěvec. No, mám tahák. Omlouvám se. Já sice koledy umím, v podstatě všechny, ale ze všech umím jenom tu první sloku. No, člověk ty známé věci opakované tisíckrát zapomene, to je běžný. A ještě jedna taková povinnost, možná milá, bych poprosil pozdravit a popřát něco umělecké agentuře, která to dneska tady celé pořádá, a to je Dance Mission. Tak já bych všem, kteří v této agentuře buď to pracují, nebo jsou nějakou součástí této agentury, popřála hodně dárků a hodně spokojeností s touto agenturou v roce 2014. Tak já budu trávit Vánoce samozřejmě vánočně, to znamená s rodinou. Dal jsem si volno od 23. až do nějakého 27. Pak už jsou zase pracovní povinnosti. A určitě mě pozvala umělecká agentura Dance Mission, Pája, takže jsem moc rád a chtěl bych jim popřát do nového roku spoustu spokojených zákazníků a takový skvělý moderátor, jako jsem já. Dobrý den. Já vás tady vítám po obchodní centru Olympia v Teplice na úžasný předvánoční akci Česko zpívá koledy. Dneska pozor, ve stejný čas na několika stovkách míst v České republice budeme zpívat koledy. Dokonce i v zahraničí se budou zpívat koledy. Máte taky deník? Dnešní speciální přílohu, kde jsou texty těch zmiňovaných pěti koled, které budeme za chvilku zpívat. A aby to mělo úplně tu fazonu, jak má, protože v 18 hodin začne zpívat celá Česká republika. Pozor! Budete mi potkat? Teplice nejste slyšet!